závislosti na verzi může být vozidlo vybaveno systémem elektrického ovládání sedadel, masážními sedadly či vyhřívanými sedadly. Pokud máte elektrické ovládání, můžete tímto spínačem naklánět opěradlo dopředu nebo dozadu. Chcete-li upravit tvar sedadla v bederní oblasti, můžete stisknutím tohoto tlačítka doleva či doprava, případně nahoru nebo dolů zvýšit nebo snížit míru opory v dané zóně. Pokud zatlačíte tento spínač dopředu či dozadu, sedadlo se bude pohybovat v témže směru. Chcete-li zvýšit nebo snížit sedák sedadla, zdvihněte nebo stiskněte dolů zadní část tohoto spínače. V zájmu své bezpečnosti vždy tyto úpravy provádějte, když vozidlo stojí. Pomocí tohoto spínače otevřete nabídku sedadla v multimediálním systému Open Air Link. Získáte tak přístup k masážní funkci a k funkcím úpravy nastavení sedadla řidiče. Masážní funkci sedadla můžete spustit z centrální obrazovky nebo dlouhým stiskem tohoto spínače na vašem sedadle. Nyní vyberte požadovaný masážní program, poté nastavte intenzitu. Můžete také zapnout či vypnout funkci snadný přístup, kterou je sedadlo vybaveno. Pokud je tato funkce aktivní, sedadlo řidiče se při vystupování z vozidla automaticky odtáhne. Když se řidič vrátí, sedadlo se posune zpět do své polohy. Pokud zapnete možnost zpráva, nastavení se zobrazí na obrazovce při každém nastavení polohy sedadla řidiče. Při zapnutém zapalování stisknete spínač na sedadle pro zapnutí vyhřívání sedadla. Skutečnost, že vyhřívání běží na plný výkon, indikuje rozsvícení tří kontrolek na spínači. Opakovaným stisknutím spínače se teplota sníží a rozsvítí se dvě kontrolky. Opětovným stisknutím snížíte vyhřívání na minimum. Nyní bude svítit pouze jedna kontrolka. Chcete-li vyhřívání sedadla vypnout, stiskněte první spínač po čtvrté. Nakonec můžete v závislosti na vlastním vybraném nastavení také aktivovat vyhřívaná sedadla tlačítkem oblíbené na volantu.